Já jsem kluk, který je ve velké IT firmě, má super job, má rodinu, má dítě a žije v Praze. A všichni si řeknou, on ty peníze rozhodně nepotřebuje, přičemž já, ale tady celou dobu mluvím o tom titulu, za to zasoužit si ten titul za tu hru. A u té Johy je to, hele, ta holka, jí ty peníze strašně bodnou, ještě k tomu má jinou sexuální orientaci, má, miluje tu Klárku, mluví o té svatbě. Ona by měla možnost vyhrát to tímhle s tím způsobem, což je strašně hezký z pohledu toho lidského, ale pro mě nepochopitelný z pohledu toho, že hrajeme Survivor a chceme označit toho, kdo hrál nejlíp Survivor.